Dobrý den všem tady na Inovaci republiky, do všech kouků naší krásné země i všem krajanům v dalších zemích, protože víme, že se koukáte z různých krajů. My vás zdravíme tady ze slavnostní v sálu na mohutné lásce. Doufám, že signál, zvuk, všechno běží. A čeká nás docela na program. Teď od 13. hodiny budeme vysílat rozhovory naživo se zajímavými osobnostmi, tak jak je ve tady v rámci Milovace republiky, tak budeme sdílet příběhy odborného praxi i názory na dnešní vývoj společnosti. Od 17. hodiny potom nás čeká ten hlavní program, a to je odborné občanské fórum, taková první část tohoto fóra. A to jsou tři diskuzní panely, potvrdila spousta zajímavých hostů. Program najdete tady v rámci sociálních sítí i v rámci komunity uh, Inovace republiky. Já chci už v úvodem poděkovat všem kolegům uh, z médií, těch alternativnějších i těch velkých, kteří mají odvahu promlouvat, anebo aspoň vozit materiály do redakcí, když kolikrát třeba nejsou převzaty. Děkuji taky všem uh, kolegům, kteří pomohli postavit vlastně dnešní vysílání. A taky děkuji všem kolegům, kteří pomohli vlastně sezvat hosty. To chci už v úvodu, budu se opakovat i v průběhu celého odpoledne a večera. Díky moc, že jste s námi a já nebudu zdržovat to povídání a setkávání se a nebudu taky nechávat dámu dlouho čekat tady, ale no já tě moc zdravím. Aha. Ale Alena Maršálková. Já to by taky. Ahoj a hezký den všem divákům. Ty seš novinářkou, publicistkou a možná už tradiční otázka na každého z vás, z hostů tady v rámci té, toho průzkumu velkého, který se snažím dělat a to je tvá praxe. To, jak se dostal vlastně k, novinářině a co tě k tomu řemeslu přivedlo? No tak já nevím, jak odpovídají moji kolegové, ale jako každá malá holčička jsem chtěla být princezna, pak prezidentka, pak učitelka. No a nakonec, když jsem hrála fotbal, že jsem hrála první ligu, jezdila jsem po republice, tak mě zaujala novinařina a řekla jsem si, že budu novinářka. No a když se mi narodili děti, tak jsem se přihlásila do konkurzu na ostravské televize. Oni mě... Nejdříve jsem teda šla jako tisková mluvčí Frýdku Místku když jsem tam přišla, tak vlastně mě přijímal můj bývalý spolužák z gymnázia. Tam jsem začala koketovat s televizí, pak jsem šla do ostravské televize, kabelové, no a zjistila jsem, že mě nebaví novináři, na, myslím jako zpravodajství, že se to prostě že to ocejpá a, a, já jsem prostě chtěla chodit pod tu pokličku a šťourala jsem a bavila mě investigativita, to znamená, že jsem hledala ty lumpy, lotry, teď jsem hledala jako jak na ně a, hlavně jsem pomáhala lidem. No a potom jsem psala dámě ty do televize Nova, v televizi, pak jsem šla na konkurs do televize Nova a začala jsem pracovat jako reportérka pořadu na občanské judo. Tam to byl jsem pra... pořad, na vlastní oči občanské judo. Ano, tam jsem pracovala nejdíl a musím říct, že třeba tam přišlo 17 000 námětů ročně, já jsem je opravdu četla. Víš, Robine, to bylo něco, já tomu říkám, to bylo poslání. Já ja, když jsem jela s tou kamerou a když jsem cítila, jako jak se mě bojí ti, ti lumpové, ti podvodníci, jo, Já jsem si třeba vzpomínala, já jsem nedávno likvidovala ještě normální papírový archiv. Já jsem natočila asi tisíc reportáží. Takže tisíc já jsem to reportáž. měla všechno no, doma ve sklepě. Já jsem tam měla vizitky, ocenění, dopisy. Trvalo mi to několik měsíců. Já jsem tam měla kontakty, jo, všechno. A teď jsem si vzpomínala ty reportáže Děti mi říkají, maminko, napiš o tom knížku, to nejde prostě. My jsme zažili s tím štábem neuvěřitelné storky. To jako... jde, kdybych mi to řekla před rokem, tak jako to řeknu, je... že to nejde. To, je vlastně to, to, byly neuvěřitelné storky a já jsem si vlastně, abych si mohla vybrat z toho, jo? takže já jsem začala koketovat s tou právní činou, zjistila jsem, že nemám vysokou školu, tak jsem, tak jsem začala studovat vysokou školu. Já jsem vlastně vystudovaný krizový manažer ve veřejné správě, mám zkoušky z různých práv, abych mohla vlastně v tom občanském žudu i Radit. Takové ocenění pro mě je, že vlastně i lidé mě dodnes nacházejí na Facebooku a já jsem pomohla, já jsem hodně spolupracovala s policií, protože jsem jim ty kauzy, v té době oni ti policajti věděli třeba, že to tak je, ale nemohli to dokázat, protože nemohli, tak já jsem učíkal se skrytou kamerou, já jsem jim to natočila, chodila jsem vždycky na školení, aby se měla, jak se mám zeptat, dala jsem jim ty materiály a dostali jsme fakt jako spoustu lumpů a pomohla jsem hodně lidem. Kdybych se měla um, jakoby vybrat z těch reportáží, tak jsem končila reportáží, kdy jsem si, když jsem odhalila obchod s dětmi, nenarozenými dětmi na internetu a jedno dítě jsem si koupila. To bylo v roce 2004, Díky jedné mamince, pěstounce, která zjistila, že nabízí prostě žena nenarozené dítě k adopci, tak jsem se na ní nabalila. Pak jsem v jednom okamžiku, když mi nabízela, že mi to dítě prodá za peníze, tak jsem z toho jaksi se sesypala. Takže jsem odešla za policisty, kriminalisty a od té doby jsem prostě byla jako součástí toho týmu. Jo? A hrála jsem bohatou podnikatelku. V té době si tehdy vzpomínám, že se vysílala pojišťovna štěstí, takže já jsem si Kateřiny Brožové brala takový ten mustr, jak se mám chovat, jo, protože jsem měla dva telefony, takže jsem se chovala. No a tak, že jsem třeba mám natočenou krásnou sklidou kameru, jsem se potkala s matkou Terezou, která byla těhotná, nechala mě hladit bříško. Pak jsem byla s gynekologem, který rodil, tomu jsem dala 60 tisíc, takže jsem vlastně kuplíš, dala 150 tisíc. Robíte, ty se tak díváš na mě jako. A to jsem všechno dělala vlastně ve spolupráci s policií. No a když se jméno má teda dostal po mě Honzík, že jsem řekla, tak jsem, když se narodil a rodil v Třebíči, já jsem samozřejmě musela být opravdu, nesměla jsem nikomu nic prozradit, takže když se narodil ten Honzík, tak tam měl právník a ta Tereza mi zavolala. Oni tam teda Oni čekali někde na letišti, tak ty policisté je zavřeli a já jsem měla s kuplířkou sraz, abych ji doplatila 150 tisíc. A tak jsme už to měli domluvené s policisty v jedné kavárně. Já jsem tam byla s ní, s tou kuplířkou, celá kavárna byla policejní. Teď já jsem měla takový jakoby domluvený, že když už to nebudu zvládat, tak jsem měla takový šátek, tak si ten šátek prostě sundám. A ona, ta kuplířka, si sedla proti mně, vytáhla papíry, ty tam měla popsáno a řekla mi, a teď mi říká, víte, paní Maršálková, já vám nemůžu říct, ty peníze napsat, že to je za prodej Honzíka, ale že to, že to je za služby a tady mi to podepíšete. No a teď ona vlastně odešla na toaletu, policistky šly jako s ní, ona se tam peníze přepočítala, pak se vrátila, no a když si vzala do ruky šampaňské řekla mi, ať si připijeme prostě na, na ten prodej, tak to jsem nezvládla, tak jsem si dala teda tu šálu a oni nás zatkli. Takže nás odvezli na kongresovku, asi za pár hodin přijela prostě přidělená právnička, oni měli, já jsem přiznám, že jsem jako sklonila obdiv těm policistům, měli čtyři šanony od poslechu. Já jsem jim vlastně tehdy, to ještě nebylo tak, uh, jakoby, uh, by ta, ta technologie, takže ona mi poslala SMSky přes bránu, já jsem to musela posílat policistům, teď jsem měla ty deníčky, všechno jsem měla popsané, přijeli tam čtyři právníci spustili na mě, já jsem říkala, podívejte se, já jsem prostě chtěla to dítě zachránit. Ona, jako, vít, ten problém byl v tom, že vlastně ona řešila, že ona se nenahlásila, že je těhotná. Chtěla rodit na moji občanku, anebo chtěla rodit, že vlastně bude otcem můj manžel. A kdyby se to stalo, tak vlastně by zlegalizovala, že já bych měla dítě, anebo můj manžel a státní zástupkyně s tím nesouhlasila. Jo. Takže já jsem vlastně říkala, to dítě by právně neexistovalo, ono by se narodilo, ono by neexistovalo, protože o něm nikdo nevěděl. Jo. No takže když jsem to těm právníkům vysvětlila, ti právníci byli teda na mě hnusnější asi než na ní. E, nicméně teda e, jsem se pak dozvěděla, že vlastně ona sama e, si koupila dítě od vysokoškolačky, která tehdy jakoby, to byl takový biznis, že oni oslovovali těhotné vysokoškolačky a oni vlastně do svých rodných listů dávali otce toho jejího manžela. Takže vlastně, když on se narodil, ten, to dítě, no, tak to měl otec. Takže ona měla, ona měla chlapečka, no a než jsme vlastně s policisty zašli spolupracovat, tak já jsem se vlastně na, na, na ní nabalila v okamžiku, když prodávala Petříka. No a toho Petříka se už nepodařilo zachránit těm policistům, on už byl dán do rodiny, tam už to jakoby právně nešlo, jo. Protože to tak... No, to znamená, co? Tímhle obchodem? Jako no, no, protože tam byla takzvaná odvolatelná adopce a neodvolatelná adopce po roce. Jo? Takže toho chlapce už nenašli. Nicméně můj Honzík, teda vlastně byl odebrán, skončil v kojeneckém ústavě v Vyhlavě. Já jsem se tam na něj byla podívat, mám natočené video. Jezdila jsem za ním, hodně jsem se trápila, protože to bylo pro mě hodně srdcové. A 13, on se narodil 28. října 2004. Eh, No a 13. května 2004 byl dán do adopce. Promiň, ano, 3 a 4 byl dán do adopce. Takže když to, když to vlastně říkám, tak mým snem je. A vždycky, když byla pošta pro tebe, že třeba by si mě tam někdo pozval. To se, ty mi bereš několik otázek. Tak ale... já bych jenom, že jenom, že co doby ne. Policisté mě od toho varovali, já jsem se nikdy po tom chlapci nepátrala. Já si nedovedu představit, že by se měl dozvědět, že ho matka prodala. To si to nedovedu představit. Takže to byla vlastně pro mě jakoby nejkrásnější, nejtěžší kauza, která se pro mě podepsala jakoby i vůbec v rodině. Takže asi tak, jako co se týče té novinařiny, samozřejmě jsem točila spoustu lichvářů, já jsem odhalila tady podvod, zachránila jsem lidem asi přes 100 milionů korun na účtech, já jsem fakt vždycky spolupracovala s policií, já jsem si velmi cenila té práce s policií, takže mě ta novinařina bavila, pak jsem odešla dělat do pořadu na vlastní oči, protože jsem tam nechyběli reportéři, no a pak se nějak stalo to, že jsem začala cítit, že to nějak jako nefunguje. A jak já tomu říkám, že se zašlo naplňovat heslo jednoho mého bývalého šéfa, že v televizi se neplatí za to, co se vysílá, ale za to, co se nevysílá. Hmm, to už jsem slyšel od několika lidí. Nedávno jsme natočili rozhovor. Takže já jsem tak nějak ty začala ty... uvažovat o tom, tak jsem odešla vlastně znovu, šla jsem do televize prima, pak jsem šla do české televize, točila jsem Černé ovce, dávala jsem do reportéru prostě náměty, pak jsem odešla, no a já jsem si televize chtěla odejít, já jsem byla hrozně unavená už z toho, jo. Tak jsem šla dělat chviličku do novin, dělala jsem editorku, no a pak jsem vlastně rozjela televizi Barandov. Já jsem rozjížděla Barandov tehdy s naší. Zdravíme na skupinou. českou televizi, zdravíme na Barandov, ano. <laughs> takže Přepněte, vy zapněte si. takže <laughs> jsem. Takže jsem rozjela Barandov a no. pak, pak jsem vlastně to všechno. jako... Jsem to všechno dala dohromady jako dramaturg, pak jsem to dělat jiná tvorba, tak jsem se rozhodla, že půjdu pryč, no a pak jsem udělala takovou osudovou chybu nebo možná chybu, třeba mě to posunulo rozhodla jsem se, že budu dělat PR, že odejdu, protože já jsem vlastně zašla v té době vyučovat komunikaci a věnovat se komunikaci, protože jsem chtěla, aby se ti lidé, ti respondenti vyrovnali těm novinářům. Já jsem vlastně měla velkou devizu, protože jsem uměla těm respondentům poradit, jak se ten novinář bude chovat. Uměla jsem říct, co z toho odpovědí ten novinář udělá. Jo? Takže jako jsem, jsem učila, Dělala jsem kurzy, no a pak jsem se rozhodla, že budu dělat marketing a mě baví politika. Politikou jsem se vždycky zabývala, tak jsem šla dělat pr do věcí veřejných. No, no to taky na vlastní oči to zažila, ten... Já jsem na, vlast... na vlastní oči, protože jste jsem byla... Se tam infiltrovali na vlastní Já oči. jsem byla totiž hlavní svědek v kauze Barta. Jo, taky ještě jo. Přátelé, já, si... já budu možná se opakovat, možná v mnoha očích budu úplně trapný. My nejsme domluvený na otázky. Ne, jako neznám detaily tvého příběhu, to chci zdůraznit. Proto tady kolikrát kroutím hlavou, když říkáš ty kauzy, které ti utkvěly. Ale omlouvám se, že jsem tě přerušila. Ne, mě to nevadí. Tak jenom, že se ptáš na tu, jako na vývoj mé kariéry, takže já jsem vlastně byla, byla ta, která jsem měla ty obálky od poslanců, ty uplatky v tašce, pak jsem byla vlastně svědkem, hlavním svědkem té celé kauze, takže jsem si zažila své. Už jsme zapomněli všechno, jak to bylo. No já to ale o tom, nech... nikdo neví. O tom ale nechci mluvit, já chci mluvit o tom, že tehdy už se vlastně, mm. jako by jsem viděla, že ti novináři, že my se dostaneme k těm novinářům že ti novináři nejsou, nejsou schopni pochopit, co se tam děje. Jo, jako oni buď nechtějí, nebo nejsou. Nicméně v té době, z té doby znám, nebo znala jsem, pět, šest opravdu novinářů, pár excelánc, kteří tu kauzu chápali, kteří věřili, kteří prověřovali a kteří se jí věnovali. Poté, potom, když to kauza vyšuměla, když prostě proběhly ty soudy, tak jsem šla dělat do, do, do Plzně, kde jsem byla vlastně v regionální televizi, tam jsem vedla politický web a politické studio. No a když jsem se vrátila, pak jsem tady začala pracovat v agentuře, v PR, kde se věnuju. Ano a dalšímu zlomu došlo vlastně v okamžiku, když jsem najednou začala zjišťovat, že... Ty, i ti ty novina, když začal covid vlastně. tak hmm, tomu se ještě dostaneme. Takže t, jako tam došlo k té, k té profesní mojí jakoby uh, změně v tom, že jsem uh, vlastně se z pr teď stala, že jsem se zase věnovat, vlastně koketovat s politikou. Hmm. Ale no, moc, moc děkuji za to sdílení, opravdu, myslím, že nejsem sám, kdo je opařený z toho příběhu, těch reportáží, které ti utkvily takhle v hlavě, ale i na srdci. No, v tu chvíli mě hned napadla otázka, jak, jak si dělala v ten momentu mentální hygienu. Protože dneska se to taky týká mnohých z nás, že si musíme furt vlastně zažívat i strachy z těch velkých médií. Spousta z nás si prochází nejistotami, podnikání, mezilidské vztahy, psychické problémy dětí třeba že? a tak dále, a tak dále. Jak, jak ty děláš takovouhle hygienu když jsi tolik kaus tisíc reportáží? No tak uh, ono to je různé, ale vždycky, když jsem šla v natáčení, tak to je takový rituál. jsem se svlíkla do nás na chodbě. A šla jsem do myslím, že jsem to spláchla, jo, pak jsem šla běhat, když běhám v lese, tak křičím na ptáky, řvu, prostě musím, Obleče, se, musím se vyzvat oblečená. oblečená. Jasně, no, a potom já jsem se ti tak nějak, když jako já, když jsem chtěla být tou učitelkou, a pak jsem, opravdu jsem učila a školila, tak já jsem si vždycky v těch televizích vychovala kolegy nebo respektive jsem jim se snažila poradit, jo. A když šli nováčci, tak vlastně já jsem si, když začínala Barando, vybrala všechny moderátory jako, jo? z těch kástej, já jsem je naučila dělat reportáže, naučila jsem je myslet jako novinářsky. takže já jsem se pak najednou, ve mě dostal zlom a já jsem se rozhodla, že ty lidi nebudu, nebudu nic vysvětlovat, ty lidi nechtějí nic vědět, nechtějí nic slyšet, tak pokud se mě něco zeptají, tak, tak já jim to odpovím, ale nebudu je přesvědčovat. Další očistou je to, že v kauze Barta jsem si poprvé vyčistila svůj telefonní seznam, no a teď jsem si ho očistila po druhé, takže Sice tam mám nějaké kontakty ještě, ale jako já prostě nebudu s lidma, kteří mi nic nedají. Nebudu je vůbec mít ani v telefonech, protože jako já o ně nestojím. To znamená, že tam tu mentální hygienu dělám tak, že ti lidé, kteří mě, já nevím, osočují, nebo mi něco jako vyčítají, nebo mi nadávají, já o takové lidi nestojím. Hmm. Ale no, já se přeci jenom vrátím ještě k tomu příběhu s těmi dětmi, protože děti, já jsem to dneska říkal s Janou Gandalovičou, jsme no se na tom shodli, že, jo, že děti jsou absolutní prioritou a měly by být, a, ať už rodiny nebo celé komunity národa. Tak když jako obchod s dětma, jo, tak to je z mého pohledu za úplně zahranou jakýhokoliv hygienismu. A když jsem si poslechl teď ten příběh, tak si říkám, no tak to je ukázka úplného úpadku jako morálky, tak jak to říkal vlastně Baťa, že, že vlastně ty krize, jsou jako úpadkem etiky, morálky vlastně společnosti. Jak, jak, jak přes tyhle kauzy, když se podíváš na vývoj společnosti směrem jako do dalších let, jak je, co si myslíš o společnosti, když takhle se obchoduje s dětma drogy, tak toho je plná tady Praha, jiný věci, že jo, kriminalita, na internetu člověk koupí co, ale s dětma to mi připadá šílený. No ono si to hlavně muselo vysvětlit, když se k ní byla, ještě k tomu vrátím vlastně v ta, spíš v rodině, jo? protože Manžel říkal, co budeme dělat. Děti chtěli, abychom si to dítě jako Honzíka vzali. E, ta rodina tlačila, že si ho vezmeme, což jako nebylo možné si ho jako vzít, že jo. A byla tam skupina, která mi prostě nadávala, že jsem to vůbec jako zveřejnila. A já, ne, ne, jako já jsem říkala, to dítě neexistovalo, to dítě by mohlo jít na orgány. No. Jako do zahraničí, ono to dítě prostě neexistovalo, ono nemělo lékařku, ona vlastně neměla nic, ona neměla ta Tereza k tomu nic. Takže e, Víš, že, Robine, u nás se stala taková věc ve společnosti. Základem společnosti je sociální kontakt. A my spolu nemluvíme. My Čím jsme... dál tím méně. My no. spolu Tý nemluvíme. Začali digitální věci, to tak? znamená, že my z nás se stávají digitální otroci, my nasloucháme krabičkám, my se rozcházíme, přejeme si k svátku mezi blízkýma krabičkou. Místo toho, aby jsme si, oni, jsem, on, já jezdím na, na dovolenou, nebo když jsem jezdila na dovolenou, tak já posílám pohledy. Mm. Oni jsou, oni se to jako? jsem teď vysvětloval dětem, jak fungují tyhle ty e-maily. Jo, jako pohledy. Jsme oni... jsme šli na poštu napsali jsme pohledy. Jako koukali, já jsem, co to je? Já jsem přijela, na, my jsme přiletěli na Bali a první jsem se ptala, kde koupím pohledy, no. což byl problém. jo. jo já to, jsem říkala, to zkuste se svými dětmi, nebo no, většinou na... to znají, jako, ale ty malí koukají, co to ano, je. Ano, já třeba nebo najít ve Španělsku, nebo poštu, nebo koupit známku, když už ten pohled koupím, tak no. opak pak jak poslat. No. Jako ty lidi se naučili, naučili prostě spolu nemluvit, nefungují rodiny. Všechno, co se kolem nás děje, je absolutním popíračem rodiny. Dneska nemá svoji roli, teď nevím, jak to říct, vyváženě. No, to vyváženě, neřejmě. člověk, Neřejměte. který je porodí dítě a člověk, který ho splodil. Hmm. Jo, to znamená, že já bych se bála říct, že jsem žena. Abych, jo, to znamená, že u nás. Neexistuje rodina a ta rodina je základ. Jako já když, já když vyprávím, že my jsme prostě zvyklí ve 12 hodin v, v poledne obědvat, že si tam sedneme bez mobilních telefonů, že si hodinu vyprávíme, že tam jde babička, že přijdeme, že se bavíme, že, já nevím, že jdeme dědečkovi na hrob posvít svíčku, že spolu řešíme prostě všechny oslavy, tak oni se na mě dívají jak na blázna. Já no, mně se chce věřit to, že většina lidí v tomhle národě to furt ještě má takhle. Já tomu chci taky věřit. Je tomu opravdu si věřit. A jestliže my ty, těm, ty děti nebudeme, jakoby, jako nezlob se na mě, ale já jsem, já vždycky říkám mému muži, protože já budu vlastně 42 let vdaná, tak já říkám mému muži, ty můžeš Český mě... maraton. <laughs> říkám, můžeš mi vysvětlit, jak my jsme, jak my jsme vychovali dvě děti, když jsme měli jednu budku prostřed vesnice, nebyly telefony, nebyly maily, že jo. My jsme měli dokonce i vánoční stromeček, my jsme měli i kapra, i dárky, my jsme neměli satelity a několik desetek tisíc programů. My jsme si prostě povídali, dívali jsme se na pohádky a celé rodiny jsme se scházeli. Jak my jsme mohli bez těch chůviček, různých odsávaček, jako jsme, jak jsme mohli ty děti vychovat. A víš, co je pro mě největším oceněním? Když moje dcera, která bude 41 let, řekne, maminko, já jsem měla nádherné dětství. A já bych nikdy neměnila. A to je pro mě největší ocenění. A jsem, když mi řekne maminko, až budu jednou rodič, tak chci být tak jak jsi, jako si ty a táta. A to je, to je to, co my, nebo respektive my, bychom měli se snažit udržet. A to je to, co tady v té společnosti nefunguje, nebo, ne, nebo je tady skupina lidí, která nechce, aby to fungovalo a my tomu musíme zabránit. V té skupině. Hmm, Děkuji moc, že takovýhle důraz přes ty děti na rodinu, před, jako se říká, že to je podstata vlastně státu. Děti jsou ta budoucnost rodina, je ten základ Aha. pro veškerou další kulturu té dané země. Nicméně já se vrátím k té novinařině, když bych pokračoval v tom příběhu. A vlastně znova těch tisíc reportáží, obrovské množství, prošla si vlastně všemi velkými médii. To jsou velice slavné pořady, kde... Z mého furt spíš bych řekl lidského pohledu, protože jsem nikdy v těchto velkých médiích nepracoval, tak je, že tehdy v těch 90. letech, tak se opravdu odkryvaly věci. Jo. A najednou teď tady máme těch pořadů mnohem méně. Nedej se, tam se to taky nějak teď hejbe na české televizi. Zároveň e, reportéři čete, no tak to taky nějaký názor na to mám, nechci to komentovat. Jak, to, jak ty koukáš na stav těch médií, jako co nejvíce z nadhledu, ještě bych chvilku nechal ten covid jako stranou, protože vzpomeňme si na boj o českou televizi, vzpomeňme si na ozbrojence, který v roce, myslím, že 2009 si tam šli pro nějaký počítače do spravodajství. Ano. Vzpomeňme si na protesty Václava Havla a pana Matého vůči mediálním radám. Jo? jako Český rozhlas, mediální rady, kauza rádia, wave a mnoho a další. Jako ono se to řeší celých 30 let, jo? A jsou to opravdu velké kauzy, velké protesty. Jak ty koukáš na to fungování těch médií, řekněme z toho veřejnoprávního pohledu teď? No, to je právě tak, že jak jsi sám řekl. Za prvé, těch médií máme hodně a nemá cenu, a vůbec ani nejde jakoby postínout všichny, všechna ta média, různé typy, různé kanály, ale je potřeba se podívat na tu, veřejno, na tu veřejnoprávní novinařinu. Podívej, když jsem přišla do Novy, to bylo v roce 1997, tak to mělo jednak jakoby zajištění technické, to znamená, že štáb měl třeba šest lidí, to znamená řidič, technik, zvukař, osvětlovač, režisér, produkční. A když se podíváš dneska, tak přijede kameraman a redaktor. To se podepíše na té práci. A editora má na telefonu se SMS který mu říká, tak. na co se má ptát na tiskovce. No? Tak, to znamená, druhá věc, která se podepsala, je, to znamená, oni šetří peníze. Druhá věc je rychlost, která, která se docílo těmi krabičkami, jak já tomu říkám, tou technologií. Protože my když jsme, já jsem zažila ještě kdysi, že jo, vhs Jumatik, Betacam, pak jsme přišli na, aha, jako na, na ten na digitál, jsem jsi... barandov, tak já, já už vlastně, když bych jas. si poměla všechny technologie, tak já vždycky mám, no, já už jsem stará, říkám, že se to musí všechno naučit. No, ne, tak se, já jenom pár chvíli, já jsem nedávno ukázal dětem videokazetu, oni si myslí, že to je cartridge. Jo, jo, jo. jo. to je, co to je, cartridge. Jo, takže jakoby ta rychlost toho, že oni potřebují to mít rychle, že oni mezi sebou soutěží, to znamená, že to se na tom dále také podepsalo, takže vlastně potom oni jako neexistovalo točit bez stativu. Dneska to je tady šoupa. Čím se to víc klepe a čím je to rozostřené, tak tím je to in. Že jo? To znamená, že se šla kvalita, šla pryč. Což by nevadilo, dobře, tak je to serové, je to akční, že jo, co si povídat. Jenomže potom se stalo to, že s těmi lidmi nepracují právě ti, kteří tam jakoby jsou. Ta veřejnoprávní televize má má naprosto jasno, má zákon, má kodex, a to tam je to napsané v několika bodech. Kdyby se dotržovalo to, co mají napsané, kdyby generální ředitel má pod sebou lidi. Má tam prostě šéfa programu, má tam šéf redaktora z publicistiky, má tam dramaturgy, má tam editory, má tam vedoucí vydání. Teď oni mají skupinu, která jim připravuje projekty, informace. Takže oni všechno mají. Ale oni nedávají, oni neříkají, jak to mají dělat. To znamená přesně, nebo říkají, jak to mají dělat, ale ne správně. Takže rychle, neověřeně a pak ještě samozřejmě, co je postavené, je to na emocích. To znamená, že je to příběhová věc, Čím víc emocí, to vždycky říkají naši kameramani na nově, když skončili zprávy, tak i ten pan kameraman vždycky říká, musím se jít umít. Ta krev z té kamery stříkala, jo. Protože prostě vlastně čím bylo víc pláče, emocí, jo. Co vyhledalo. Nova tím byla zná, že jo. To všichni věděli, tam měli ano. to kritický myšli, hele, ty zprávy, ale koukali na to, jo. Tak. Ale věděli tenhle ten... Tak. To znamená, že my jsme se začali vlastně, já jsem na, na tom uvažovala, že my jsme začali vlastně ty techniky, které jsou v mediálním světě popsány těmi mediálními teoretiky, že jsme začali třeba nová, že jo, začala mít ty svoje hlasatele, moderátory, vypky, které vstupovaly do těch vašich obýváků a ta, jo, to znamená, že my jsme se najednou chtěli někomu podobat, my jsme se podle něho řídili, že jo. To znamená, že tam zašly ty podprahové techniky a... Teď se ty podprahové techniky dostaly úplně do všech pořadů napříč. Jo? No. My už dneska, když vaříme... Je platform, Netflix, ne, ne, No ne, jako všechny. do všech no, typů programu. My když dneska vaříme, tak oni vaří nějakou specialitu na kterékoliv televizi a řeknou, vemte si k tomu tenhle ten hrnec, protože když na něm budete vařit, ušetříte elektrickou energii product placement takovýhle, ano. ale ve všem, no. A ve, opravdu ve všem. To znamená, že oni pod prahově těm lidem no v reklamě jako zavřeli lednici, protože plýtvář, to znamená, že oni pod prahově a jestliže to my posloucháme celou počuji, tak, dobu, jsme to jsme to. My jsme, to, <laughs> jsme nehráli tu stejnou hru vlastně. <laughs> a ta, takže jakoby ta, ta, ta televize tím, že ta televize česk, česká vůbec nechápu, proč česká soupeří o diváky. Česká televize má dělat veřejnou službu. Mm je za to placena. Takže nevím, proč ona s něčím jako soupeří. Tam máte v režii a na té režii vidíte obrazovky a teď oni, jako jedni, a teď oni ještě špionu, jako zavolej, jako jedničku mají na nově a jako jedničku mají na primě, jo, aby byli prostě lepší. Jo. jo to znamená, jo. že vlastně oni se snaží to, hm. jakoby na úkor těch informací dávat tu atraktivitu, která vlastně ne tu zpravodajství. Spra, spravodajství se stalo definitivně produktem. Ne ano. tou službou, ale produktem. Ano ho udržet sledovanost, prodat reklamu a tak dále, tak dále. No, možná přece jenom, kdybys, jak si dělá dlouho v těch médiích, tak ono, nechci křivdit nikomu z diváků, ale ty mediální rady jsou vlastně tím orgánem, který zastupují nás občany. A v tom, jak se směřují veřejnoprávní média, ať je to Český rozhlas nebo česká televize, ten zákon o mediálních radách, jsou tam voleny teda, myslím, že poslaneckou sněmovnou, Zatím. volí, uh, volí uh, generálního ředitele, to znamená, oni mají dohledit nad těmi generálními řediteli. Jak ty koukáš na to, jak ty média veřejnoprávně změnit? Třeba fungování těch mediálních rad, nebo máš na to nějaký názor nebo vizi, co by se mělo změnit? Protože no. ono by se mělo změnit. Ono no, se to musí změnit, protože no. jinak to jako nezměním. Já to zase uvedu například, Jo. Když jsem dělat publicistiku, tak jsme nesměli, občanské judo, tak jsme nesměli točit reportáž, která už byla u soudu, abychom neovlivňovali soudce a veřejné mínění. Když jsme pak, a jak teď se to vyvíjelo postupem času, jo? pak jsme už mohli říct, že pak jsme už mohli točit reportáže, které byly u soudu. Postupem času jsme mohli točit reportáže, které už měly rozsudek. Jo? Postupem času už jsme říkali, že to je teda nepravomocný a pak jsme jako už... Měli rozsudek dopředu. Tak, ano. No. To znamená, že se to vlastně... Že jsme jakoby, My jsme ty novináři vlastně hnali takhle. Novináři jsou o toho, aby mapovali společnost. V současné době novináři diktují, co si máme myslet, jak se máme chovat. Novináři, podívejte se, trvám na tom, že všechno to, co se tady děje, je z 90% vinou médií. Protože já, když jsem zašla točit občanské judo, tak... Když jsem řekla televize Nova, tak se klepal každý úředník a každý ministr. Já jsem viděla, vysela na ministerstvech normálně na nástěnce. Já jsem řekla na ministerstvo pro místní rozvoj, tak mi řekl vrátný, no vy máte odvahu, protože jsem tam vysela na nástěnce, že mám zákaz vstupu. Tak jsem myslela i na dopravních podnicích, jako jo, protože jsem točila o režisére. No, slušná juristka. Takže oni se vlastně báli, oni se fakt báli. Ten politik se nás bál, že bude prostě zdehonestován. Dneska, jako no a co? A když veřejnoprávní televize, my máme právo na informace. On mám řekne, no a co, že jste veřejnoprávní televize. To znamená, že ten politik se dneska nemá čeho bát, protože čeho se bojí nejvíc politik? Médií, dehonestace, PR. Jo? A oni vlastně, ti novináři, přestali tohleto dělat pr proti pol politikům, ale oni to dělají proti občanům. My jsme se vždycky zastávali u vozovkách toho... Pra to není právně správně, ale toho slabšího, toho občana. My jsme nikdy nestali na straně úřadu, protože ten zneužíval svého postavení, nebo státu, nebo policisty. Ale samozřejmě musel být ten občan v právu, že? Ale ten, toho občana jsme se zastávali. Proto to bylo to, že jsme, se, že jsme ty kauzy vyřešili. A věř, věř tomu Robine, že já jsem měla asi 95% jako úspěšnost těch kauz. Já jsem docela toho, že vrátili pojistku milion korun za barák. Jsem docíla toho, že barák zrušili prodej, paní dostala náhradní byt. Takže já jsem netočila ty reportáž jenom proto, abych je natočila, ale já bych těm lidem pomohla. Vždycky mi říkali, proč jim pomáháš, oni stejně zase podepíšou nějakou blbou smlouvu. Já jsem se snažila najít cestu z toho, aby se jim pomohlo. To znamená, že a když jsem točila v české televizi, já jsem měla striktně daný postup. Dobrý den, Alena Maršálková, Česká televize, Černé ovce. Dobrý den, můžu se vás něco zeptat? Neexistovalo, abych si nepředstavila. Já jsem chodila neustále na tu radu vysvětlovat, že jsem prostě, protože se na nás pořád stěžovali. No jasně, no a Já tam je z... nejslabší místo. Tak. Málo z občanů tak. z nás to zná, že tam je... Tam ty mediální rady to všechno ovládají. Tak, jo? Tam oni, ty politici volají ano. na ty mediální rady, ne to generálního ředitele. Ano, že? a já jsem jako fakt tam byla, já jsem neustále psala nějaké zdůvodnění, a já jsem si to třeba nahrávala, ne proto, abych to jako zveřejnila, ale abych fakt měla to krytí, jo? že jsem si nahrávala telefonát, protože a neexistovalo v české televizi třeba na televizi Nova jsem si mohla dovolit, že jsem zavolala tomu člověkovi, poskytla jsem mu prostor, on nechtěl, pak jsem to udělala jednou, natočila jsem si to nebo natočila telefonát a řekli jsme, že nám s náma nechtěl mluvit. V české televizi jsem prostě musela vyzkoušet všechny možnosti během tří týdnů a neexistovalo, že bych to pustila bez jako, a teď si vezmi, že dneska se ten reporter postaví, který má 20, já říkám, 20 let mu ani nebylo, nemá vůbec žádné povědomí o fungování, postaví se a řekne o renovovaném profesorovi, že to je dezinformátor. Hmm. Bez jakýchkoliv, aniž, aniž bych, bez ale aniž bych se ho zeptal. Aniž no, bych se zeptal. Ale to hmm. není v těch redaktorech, je to v tom, že ryba smrdí od hlavy. To znamená, jak oni všichni říkají, ale no... Si říkala, že je potřeba Českou změnit. Já říkám, ano, je potřeba změnit vedení, je potřeba prostě dosadit tam vládu. státu? No ten se s nimi nebavil teďka pět let. Teď jsem nemyslela, <laughs> Já, Ale by státu? to byl pokus o humor. <laughs> <laughs> Mávám na praský hrad, který chtěl se Ne, každý, tak jak ví, jak to, jsme si ho zvolili, tak jsme ho tam měli. Takže jak prostě no. jde o to, že to, to řešení je, oni mi pořád říkají, že, že to je složité. Není ty, ty redaktoři přišli, oni nejsou vystudovaní, nebo jsou vystudovaní, oni se to naučí, ale musím to někdo říkat, jak to mají dělat. No. A ne, že on jede na plac, jak my říkáme, a on, už, a on už to má dopředu napsané, aby to, jak to má natočit. Takže když se na tom place dobí, že to tak není, takže on nepřijde do redakce neřekne tomu dramaturgovi, já jsem přišel na něco jiného. Ale on to odevzal, tak, jak mu to nařídili. Já, já ale no možná k těm médiím ještě jako jeden dotaz a to je, že když zase se podíváme z nadhledu, že vlastně ten vliv politický, ekonomický, což je vidět vlastně dosti u těch veřejnoprávních médií a upozorňovali na to, já záměrně použiju třeba i toho Václava Havla, který to se taky dá dohledat, že vlastně stěžoval na ty fungování těch mediálních řád a spousta dalších osobností, tak u těch komerčních médií, tak tam je to zřejmé. Ne? Tam jako mám nějaký biznis, k tomu má média, po případě prostě nějaký veřejný politický zájem. Jak ty koukáš na to? Je tady samozřejmě jeden velice slavný příběh, to víme, že za poslední roky, kdy si někdo... Ale to, to není ta podstata, podstata té hry z mého pohledu. Protože vlastně, když se podíváme na ty finanční skupiny, kde mají nainvestováno, tak ono, jich, jich není tolik. Každý má nějaké médium a, a jsou to vlivné, vlivné skupiny. Jak ty koukáš na to, že srůstá ta ekonomická, mediálně politická moc? Ano, já se ještě jenom, já jsem ti asi ještě na odpověď, já chci jenom říct no. jednu věc. K těm radám, ano. jako ty jsi říkal, že radu volí a nominují vlastně poslanci, takže nebudeme mluvit o tom, že je apolitická, že? No, ale v těch regulích Evropské unie i, ano. i národu je, ano. Je, se říká nějaký kodex. Je to, jo, že? jasně, nebudeme. Že jsou neza. No, jsou neza, ano, no, jsou neza. neza. Buď to no. pojďme doplňovat, nebo tohle no. musíme dát nějaký zákonný normy, že, že to úplně předěláme, to je nutné, ano. to je... Takže, to je princip ano. jedna v rámci ano. inovace republiky. A zprávu prostě schvaluje poslenska nebo vere na vědomí no, jasně, no. jasně, takže vůbec nejsou apolitičtí. To je všechno mimo. Jo? Takže... No, tam musíme začít. Jako ano. A teď se jenom vrátím k těm komerčním médiím. Zase, my tady máme zákony, ty zákony jsou správné, ty zákony platí i v komerčních televizích, co se týče zaprvé. Oni mají nějaké licence a v rámci té licence musí naplňovat typy programů a pořadu. Jestli se rozhodnou, že tam bude mít jeden člověk od rána do večera jeden pořad, tak ať ho má, jo? Jestliže budou propagovat nějaké jídlo, ať, ho, ať to má, když to mají v rámci licence. Ale já nesouhlasím a bytostně jsem proti, pokud jde o ovlivňování veřejného mínění jako jsou volby, musí dodržovat volební zákon, protože oni ovlivňují veřejné mínění. To znamená, že pro mě... Postup televize Prima, který si vybere tři kandidáty a pak šest na prezidenta, je absolutní porušením soutěže a vůbec té, té volební kampaně. A to, že Tománková řekla, že oni jsou komerční televize, že si můžou dělat, co chtějí a že si stanoví podmínky, které zveřejnili, mě vůbec nezajímá. Oni můžou vysílat opravdu věci, protože vždycky ten soud, když jsme měli nějakou kauzu, tak on popis, porovnává ten dopad na to veřejné mínění, jo? To znamená, že jestliže bude veřejnost víc kupovat jeden výrobek, no, nebo bude víc sportovat, nebo jezdit nějak na, na, na nějaké destinace, to neovlivňuje tu společnost v důležitých uh, životních kauzách. Ale my tady máme zákony a to je veřejné mínění, to je vlastně veřejnost ve, uh, a, a to nejde udělat. Takže Vždyť se ozvala i paní Drtinová, ano. tleskám. Že Takže to něco řekla, jako, a, a, a není to ani na úkor sledovanosti. Oni se mají na úkor sledovanosti snažit, aby ty pořady byly dramaturgicky zajímavé. Jako nezlob se na mě, ale jako ptát se, když jsem ty otázky rozebíral, to, co dělá Petr Bohu, že vlastně rozebírá ty otázky, oni se točí a ptají se, měl odpovědět před 14 dny na něco jinak? Jako, jako a co je mi potom jako? Jo? A teď se zeptá, my víme, a ještě řekne, my víme, že prezident Republiky o tom nerozhoduje. Ale jaký je váš názor? <laughs> no tak, jako proč se ona to ptá? Já se zeptat jako na občana. <laughs> hmm. Takže jako a zase, i pro komerční televizi platí třeba, co se týče informovanosti o kriminálních činech, o trestných činech, o tom zveřejňování dětí, že jak se, jak se musí chránit prostě um, oběť, že jo? A to pro ně platí. Takže proč by, se nemě, proč by neměli dodržovat zákony, pokud jde o ovlivňování veřejného mínění? A ať mi někdo řekne, že volby prezidenta republiky nejsou důležitým mezníkem v celém, vlastně v celém našem v životě. Děkuji moc, že říkáš tenhle příklad. Svým způsobem tam je ta tenká hranice, kterou si popsal u těch komerčních médiích, ale to, že to udělala ta česká televize, to mě jako úplně dostalo, že si tam udělá předvýběr, že nám de facto pomalu řeknou, koho máme volit, že tam nechají ty kandidáty, tak tam jako polovina jich odejde a jsou tam jenom tři. Jo? Ty jsi ještě narazil na jednu věc a to je na, to je na vlastně ten novinářský postoj. Jo? My máme určitou roli. Já jsem, když jsem šla jako dělat novinařinu, tak, jsem, tak nám vždycky říkal šéf, že prostě my jsme na očích, že když se chcete prostě opít, tak to dělejte doma, neválejte se nikde prostě opíli v příkopu, nesmíte chodit do veřejných domů. Já jsem si prostě zvykla, že tak jak jsem, že jsem nějaký, jako nějaká persona, která jakoby tu, tu, svoji instituci jako zastupuje, jo? že prostě si nebudu moc dovolit dělat věci, Nie. Jako kdybych byla anonymní někde. jo? To znamená, že jestliže jsem byla novinářka, tak jsem nemohla vystupovat veřejně na podporu nějaké strany, nemohla jsem prosazovat názor, musela jsem být opravdu apolitická. A aby to bylo vyvážené, musela jsem prostě. Ne... Já jsem, jako můžu s tím říct, že jsem se na, asi u dvou reportáží jakoby usmála, nebo jsem otázku položila tak, že to vypadalo, že jsem na něčí straně jako to na mě bylo stížnosti, neexistovalo. Já jsem musela dokonce u jedné reportáže, na mě podal pán trestní oznámení, že jsem strávila u sousedů o hodinu víc času než u něj, tak jsem si to musela měřit, jako jo, abych to měla v To mám tady výhodu, já jsem vždycky na straně hosta. <laughs> to znamená, <laughs> že, ty, že novináři a především veřejnoprávní televize české, Teď to jsou mudrlanti, ty vědí všechno. To jeden vedle druhého. Hmm. Jako, to jako já si nedovedu představit, že moderátor, který moderuje pořád, jako řekne, vy lžete, vy nemáte pravdu politikovi. Jako já, se, já, já opravdu já chodím a zírám a říkám si, a já jsem to řekla ještě na jedné debatě a znovu to zopakuju. Kdybych takhle pracovala v roce 97, když jsem přišla do Novy, tak jsem si tam nestačila ani vybalit na to i zbalit věci. To neexistovalo, abychom... Aby no, no, aby dostávala pokuty, že nebo by, nebo by to bylo komplikace. Jako já bych pracují. si... Aby, jako neexistuje. Hmm. Jako my máme jasně stanovené, jak máme žánry že novinářské, je komentátor, který má napsáno, že je komentátor, a ten komentuje dění. Ten tam má napsáno komentátor. Ale ne, že já moderuju a teď říká, ne, nemáte pravdu a vy máte pravdu a, a teď jako se zastává. Já fakt se nestačím divit a to je vlastně další pochybení a to se musí vrátit zpátky. Ten, reda, ten, ten mod, reda, redaktor, jak je na místě, musí si vyslechnout všechny strany a potom i, i přesto a pak se dá při zpracování výsledného produktu, té reportáže nebo čehokoliv, se dá i tohle to zmanipulovat, ale aspoň mám, když to řeknu, dobrý pocit, že jsem tam dala všechny strany. Hmm. Ale no, já si dovolím, my jsme naťukli tu dobu covidovou i dneska. Je to jeden z dalších příspěvků k té reflexi těch posledních třech let. 1. března je to, mě pan profesor Klíma na to upozornil, že je to přesně tři roky od zavádění těch prvních opatření v České republice. A tak je to samozřejmě poměrně dlouhá doba. Jak ty koukáš na tohle období a možná teda, o tom dost často hovořil na různých setkáních, abych se spíš zeptal, co, co, ty si dělala, jak jsi to vnímala, ten první lockdown toho nějakého 13. třetí a ty úplně zavřené ulice, jak, jaký byly to? Vybavíš si ty jo, emoce, já, to, velmi, ty pocity? Já to řeknu velmi. Jsme šeli roušky všichni. Ne, ne, ne. Já jsem se dozvěděla, 13. v pátek, že jsem týden předtím byla na nějaké akci, kde bylo 180 ženských a někdo tam měl s nich COVID, takže mám jít do karantény. Přestože jsem seděla na. To byly ty příjezdy z Itálie, takhle. Dělám... No, my jsme ale měli prostě u nás na Moravě akci, takže já jsem vlastně už měla 8 dnů, jsem chodila mezi lidmi, byla jsem na dvou akcích, kde bylo asi přes 300 lidí, ale v 13. mi oznámí, že jdu do karantény do 20. Vzhledem k tomu, že mám velice blízkou osobu, která vlastně byla jakoby přímo v dějišti toho štábu, když to vypuklo, tak jsem měla informace o tom, jak to tam probíhá. Jak nic není, jak není těch připravený, jak prostě je úplně všechno špatně, no, nemocnice nic nemají. Takže jsme se vlastně asi dva dny o tom bavili. No a... Čekalo na ty letadla z Číny? Ano a, no a 15. A, a, ano, a 15. v neděli zašla tisková konference a ve 23.50 eh, tehdejší předseda vlády Babiš zavřel Českou republiku a Vojtěch mluvil o tom, no. jak je to všechno připravené. Takže já jsem vlastně poslouchala největší lži na začátku covidu, jak je to všechno připravené, jak pro ty nové no, nemocnice jsou ty roušky. No, já, investigativní novinářka a já se nezapřed, takže ty jsme a informace, jsem... s, jako vyloženě z těch kruhů vládních, na by navnitru, jo? červený světr, a Ano, Ano, takže já jsem se roz... Já jsem vzala, já jsem si v 6 hodin, pak ono to bylo asi od 6. 16. zavřené, pustila jsem si televizi a teď jsem, já jsem byla tady v Praze sama, a teď jsem si říkala, tak kdy se probudím, Kdy se probudím, když jsem měl, to je jako sranda. Ne, neprobudila no jsem co se. co ty, když se probudí ostatní? Já jsem jako tomu fakt nevěřila, ale byla jsem teda v té karanténě. No a tak teď už to můžu říct, teď už mě se tam nikdo nepůjde zastřelit. Já jsem samozřejmě chodila do lesa běhat, křičela jsem na ty ptáky, protože jsem se nějak jako snažila životosprávou, tak jsem asi vždycky chodila 10-12 km si zaběhat. Uklidila jsem asi třikrát celý byt. Teď jsem opravdu čekala na zázrak. Navíc já mám jako maminku, kterou se musím starat, takže jsem čekala, že můžu odjet na Moravu, abych se mohla o ní postarat, když jsem teda už byla po té karanténě. No a zjišťovala jsem, no a teď jsem se dívala na tu dvacítku, co jsem měla fakt zaplou od rána do večera. A no to teď... celý národ, no. to jenom... největší sledovanou z historii, podle mě. Jenomže já jsem asi jako celý národ to sledovala jinak, že my jsme Níček postižení. My jsme postižení jako novináři. A zase jsem zjišťovala, že ti novináři vůbec nedělají tu práci, co by měli. Hmm. A už od prvního dne. Já jsem najednou zjistila, že z mých kolegů bývali všichni byli experti na COVID. Oni byli na, najednou virologové, imunologové, oni věděli úplně všechno. Najednou se vyrojilo, já jsem najednou, já jsem opravdu nestačila zírat, jak, jak jsem vše, jako poslouchala ty rady. Já jsem seděla a říkala jsem si, ale no to přece není pravda, to není, to není možné, jako teď my bychom se už jako to kdyby to začalo, tak by nám železný nařídil dát si teda ty roušky, já jsem už to nevěděl a prostě věc s těma štábama do těch obcí, do těch nemocnic, že ptát se. Ne, Stalo se vůbec nic hmm. a uh, jako ta, když už moje skoro 90 letá tchýně řekla, že už se na tu televizi nemůže dívat, protože už od rána dávají stejné záběry, jo. Tak já jsem o tom COVIDu už mluvila dlouho. Já jsem jenom chtěla říct, že novináři nedělají práci, absolutně ignorovali jako to, že oni dokázali půl roku poté, co už jsme věděli, že očkovaný může přinášet, tak dehonestovali neočkované. Když jsem, já si jim těm novinářům omluvím, to jsem se rozhodla, rozhodla že půjdu sem, když mi dokážou na velkých televizích nebo na webech, že mají příběhy lidí, kteří po očkování onemocněli nebo byli nějak postiženi. To je to, co jsme viděli z iniciativy 21. Protože by neustále jsme ne, měli Nebo, šik... nebo si půjste německé Arte televizi. Ale u nás. jste si německou televizi, An... vážení občané, kde najdete reálné informace a záběry o tom, že se přiznávají věci jako vedlejší účinky. Ne, tady u tady nás ne. ne. Oni opravdu, oni byli, oni, já jsem dokonce v rámci toho narazila na dva lidi, kteří měli snahu, eh, jako by to letadlo, co přivezlo ty ty roušky, které skončily v popelnici, protože byly úplně k ničemu, to byly jako velká snaha, tak jsem jim pomáhala, jako by se zjišťovat nějaké informace a záběry, najednou to vyprchalo, najednou o to nebyl zájem. To znamená, že já si jim fakt omluvím, až budou. Já jsem říkala, mě by, jako Toč my bychom to... už měli skryté kamery. Jako. Oni toho novináře, který udělal ty fotky na tom covidovém oddělení někde v Plzni, tak toho zašikanovali, dali, dali mu snad, toho, snad odsoudili, že jako, no. že točil tam v covidu, nebo fotil v covidu. My vlastně, jako, takže když, takže já se ptám, já jsem se ptala, jo, tak já jsem měla informace od lidí pracujících na IPech po celé republice, kteří mi volali, proč to, proč to netočí moji kolegové, že a navíc já jsem se opravdu přesvědčila třeba ve Frídku místku, kdy jsem poslouchala v televizi, že Frýdek místek praská ve že se prostě IP ne, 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 jako nestíhá. Já jsem tam druhý den šla na vyšetření. A s obavou jsem se ptala paní doktorky, jestli teda mě ošetří, že když tam praskají ve šve, ona mi řekla, že na tom IPU jsou dva pacienti. To bylo i tady v Praze, já jsem naštívil v prvních týdnech. A... Slyšela text... jsem to z Ostravy, mm, slyšela mm. jsem to z písku, ale my jsme to nemohli, jako co, jak, jak to dokážeš, jako jak to dokážeš, mm. když se postavili a viděli jsme ty čísla. Já to říkám velmi hanlivě a nazlovila na, na, na jsem spoustu svých kolegů, ale oni prostě počítali zemřele. My jsme stávali s tím, že informace nakažených, pozitivních, hospitalizovaných, mrtvých. A já jsem se ptala, já jsem vždycky říkala super, Robine, zeptám se tě já si to vyměníme. Kolik já, si dobře, myslíš, dobře. Že, někdy, no. jo, že v roce 2000... <laughs> nej, nejtěžší je mlčet, V 2019, <laughs> kolik si myslíš, že zemřelo průměrně denně uh, lidí v já já České republice? To já nebudu Ale já jsem se na to podívala, když jsme teda... Počítali opravdu jednu, dva nebo tři. Takže v roce 2019 v České republice deň, průměrně denně zemřelo 303 lidí. No, řekněte něco, přesto si Na to říct, číslo ne? jsme se no. dostali v době největší pandemie. To byl, tuším, listopad 22, kdy řádila ta delta, nebo co? 21. A nebo 21, a to bylo, tuším, 302. A, a to se bavíme opravdu o počtu zemřelých. nebavíme hmm. se. To jsou zásadní data, které budeme sledovat v tomhle roce, tak. příštím roce. Ano, ale. A proč ty novináři nás neustále strašili, že zemřeli dva lidi a 20 a 60, když vlastně ten den... Je... Nebyl nadprůměr, jako. Jo. jo. jo já se, jako oni si prostě nezjistili a teď, jako, a teď každé ráno jsme stali a teď na každém serveru to bylo napsané. Takže já, když jsem nevěděla, v kolik ten den bylo pozitivních, takže jsem vlastně nežila. Dešílený já vím, no, že se tohle dělo. Do toho byly přetížené informační linky, nebo vůbec ty krizové linky, kromě polic 158, tak byly všechny přetížené. Dokon... Takže plno lidí ano. to muselo zdravotně odskákat, že se nedovolalo. No a takže já jsem to řešila tak, že samozřejmě já jsem byla v jednom dobu, jsem byla na tom hodně psychicky špatně, protože jsem si, hmm. protože víš co, jako když vidíš, že jako nikdo z nás nemůže vědět, co to je. Každý z no nás se bál, to, to jako nikdo nepopírá. Tam byla solidarita, no. Jako, ale potom, když vlastně už se mělo začít a už ta, už ta data byla, tak se začali ti lidé, kteří ta data měli a chtěli to řešit, se zašli dehonestovat, jo. A novináři místo toho, aby jim dávali prostor a snažili se to urychlit, pomoct těm lidem, tak vlastně tomu přispívali. A opravdu, mě by ještě nevadilo, kdyby, ale oni fakt, jako oni se tvářili jako jak největší odborníci. Oni přesně věděli, hmm. ten covid je. Jako oni se, jako postavit se na obrazovku a říct, Plaťte kreditní kartou, protože na penězích covid je a na kreditní kartě není, tak to se přiznám, že bych opravdu odešla z té televize. Hmm, hmm. Jo, jo, to si pamatuju, že byl nějaký ten úplně největší lockdown. Přijel jsem na, na benzínovou pumpu MOL, tam jsem platil v hotovosti, samozřejmě ty peníze to a rukama mi tam dávali nějaký jídlo, že jsem si říkal, že to vůbec nedává logiku vlastně, že. No, to je No, víc, takže ne? novináři selhali tady hmm. v covidu. No, tak možná poslední takhle jako dvě otázky a budu se držet toho. A to je vlastně reflexe. To je téma toho dnešního odpoledního vysílání. Nejenom za vzpomínat, ale taky hledat ty východiska. Třeba ty mediální rady jsme tady naťukli a dál. Jak, jak ty vidíš průběh té reflexe? Jak by správně měla proběhnout? Ještě furt je čas třeba na nějaký dobrý nápad, jak to tady večer i véc, tu, tu diskuzi. Já jsem, víš, možná jako idealista, já... Myšlenkářka, robiny. to je dobrý docela. Víš co, robiny, já, ty, já ty lidi znám, jo, jako většinu těch novinářů. Já se fakt vrátím k těm novinářům. Protože když se oni začnou se vrátit ke své profesi, jo, v současné době to máme vedeno tak, že oni teda jakoby, hledají ty informace, pak teda debunkují toho, dezinformátora a pak ho veřejně linčují. Takže až to přestanou dělat, vrátí se k tomu, aby to zpravodajství a vůbec ta novinařina byla vyvážená, oboustranná, objektivní, aby tam byla prostě vše, vše, názorová diskuze. Aby, když ten, nastane ten problém, to já vždycky tak jako říkám. Představ si, že když nám řekli, že si máme teda snížit teplotu, tak já bych očekávala, jako všichni, že jsme se o tom bavili, že máš snížit teplotu na 17 stupňů třeba nebo 18 v obýváku že a v nemocnicích, tak bych očekávala, že my s těma kamerama vyjedeme a budeme se ptát na porodním oddělení, na dětském oddělení, na oddělení LDN, jak to ti staroušci budou zvládat. A víš, co bylo v Česká televizi, jaký byl výstup? Redaktorka byla v kotelně a ptala se kotelníka, jak na digitálním displeji bude snižovat teplotu. Hmm, hmm. To je prostě pokles. Asociálně, na Naprostý pokles ne, ne, To znamená, že až se to vrátí zpět, až oni řeknou, uděláme tohle. jako Já teď sleduju zpravodajství k důchodové reformě. To Tam, s paní... Bubílkovou k tomu vydělal. Teď to poprý prozradím. Ale, Doufám, že to něko, vyjde. Začnu s paní Zuzanou bubílkovou točit. Oni prostě sedí v té Ale Musí být humor trochu. Určitě ano, ale oni prostě vůbec nedělají práci, kterou by měli. Vůbec neinformují ty příběhy, oni prostě nedělají vůbec nic. k tomu scénář, se musím spát. je no. Je to vážné téma, ale. Já si prostě myslím, že když dojde, protože těm lidem dojde trpělivost, takže jde. Já tak nechci víš co. No. Na, za jejich omluvu za to, že dva roky šikanovali neočkované, se jim to vrátí. V jejich životě. Jestli dokážou s tím žít, tak je to jejich problém. Já od nich nečekám omluvu, já chci, aby prostě přišli úplně s přehledem, tak, jak přišli do práce, aby začali dělat tu práci, jak mají. To znamená, aby řekli ne, nebudu dělat tohleto, protože chci udělat novinařinu, potřebuji se zeptat, když je A, chci vidět B, a když narázím na C, aby to bylo. Musíme začít změnou u, u veřejnoprávních televizí, to je bez zesporu. A to je nejenom zákon o české televizi, ty říkáš, pořád se mě ptají. Já nevím, ale já když. Jako tam, tam, je, tam jsou takové systémy, že když je tam reportáž v té televizi, tak ty víš přesně, kdo to stříhal, kdo tam byl technik, kdo tam byl kameraman. Kdo za to zodpovídá? Kdo za to odpovídá? A proč tam jako. jako osobní osobně za ty reportáže? Jako mě to nezajímá. A jestliže ta redaktorka natočí nebo redaktor, tak má nad sebou samozřejmě vedoucího vydání. Tak když ona si na to pošle mail a napíše, poslal si mě na natáčení, já jsem zjistila to a to, tak ať oni napíše mailem, že ať to, to, to takhle pustí, a pak ta zodpovědnost přechází na něho a vůbec bych se s ním nebavila. Hmm, hmm, hmm. Jako tak, jak když udělá někdo no, super, špatný ne, výrobek, tak a, a potom samozřejmě musí tam být postih. My jsme už s kolegy, právníky, řešili o tom, aby tam byl postih. Prostě ty se dneska za tu televizi schováš, ona ti ta televize pokryje, že ho zakryje, protože to je velký moloch a ty, ty z toho nemáš vůbec nic. To znamená jako by ten postih. To znamená osobní odpovědnost, sankční postih, to znamená, ať už jsou to finanční postih, nebo netočení reportáží pak, odstavení jako od práce. Tam jako musí být jasná zodpovědnost, to neexistuje, aby vlastně, já si jenom představit, že bych svalovala reportáž Robine, redaktora, který by přijel a normálně bych v tom reportáži stál a teď měl reportáž a řekl, Největším dezinformátorem tady je třeba pan profesor Beran. On by tam nebyl. No to je. Já, já bych to ale nemohla... víme. my víme, ale... Co, co novýho, co máte dál? Ale já bych, to nemohla, já bych to nemohla pustit, protože já bych se ho zeptala. A proč tam nemáš pana profesora Berana? A proč tam nemáte pana profesora Pirka? Senátora Pirka. Ano, ano. Zdravím pana profesora. Taky by já. Ano, to jsem se s ním potkala minulý týden. No. Takže jo, tam je to naprosto jasné, ať mi nikdo neříká, že to nejde. Prostě to jde. Hmm. To jde, to ne, já, trošku, já se omlouvám trošku humor, <laughs> že to ta nadsázka je potřeba, protože to jinak je jinak ne, ale šíle, so, je tak jako, šílený celý, že. Ale ono to šílené je, no. ale přitom ten krok je, rozumíš, tak jednoduchý. Hmm. Jako, oni jsou ti kluci, nebo ti kolegové říkají, my se musíme nějak živit. Ale já bych se přece na sebe nemohla podívat do zrcadla. Takže ten krok je velmi jednoduchý. Prostě když tenhle bude tamhle vyprávět, že jako důchodci prostě mají dost, no tak bych mu přinesla deset reportáží. A když tam pan předseda vlády řekne, že důchodci mají dost, že si vlastně můžou koupit víc papriky než za vlády Andreje Babiše, no tak bych mu udělala pár příběhů těch důchodců. Hmm. Jenomže no, on to tam řekne, my mu zatleskáme, ani se tam neděje. Takže on se vlastně nemusí ničeho bát. Ale no, možná poslední otázka, kterou dost často tady taky dávám v rozhovorech, protože těch situací v průběhu posledních třech let, které se týkaly ekonomiky, podnikání, zdraví, samozřejmě nejvíc bezpečnosti našich dětí, médií, o kterých tady hovoříme, byla obrovská řada jo, těch, jako, no, nebudu ovlivňovat tu otázku, ale na to se ptám, co tě nej, jako úplně nejvíc, mimo ty média a vůbec Jasně. tvých kolegů a to, co tě nejvíc překvapilo, jako, která situace vlastně. A teď si myslíš, že jako v dobrém no, nebo ve No, v oboje vlastně, no. No, já se přiznám, že budu asi zase trošku osobní. Hmm, to je nejlepší. Já jsem se doteď nesrovnala s tím, co těch mých pět bývalých kolegů, kterých jsem si nesmírně vážila novinářů, kteří mi pomohli v kauze Barta, jak se teď chovají za covidu a za válečného konfliktu. Já jsem se s ním opravdu nesrovnala. Já jsem, já jsem opravdu probrečela několik nocí, protože to byly lidé, kterým jsem věřila, který, který, za kterými jsem šla s námětem, za kterým jsem věděla, že kdybych měla problém, by mi pomohli. A ti lidé mě zradili. Hmm. A uh, já si to nemůžu pořád přenést. A uh, já vám řeknu ještě jednu takovou historku a abyste věděli, proč to řeknu. Uh, proč to nám Jeden kolega můj ze televizí Nova Prima uh, Teď pracuje na projektu Dárek pro Putina, to asi známe všichni, že? No to neznám ani. Si můžeš koupit bombu a pošleš to jako... Fakt, na ano. A mimochodem teď organizuje... Podívám, zváži, zvážím nákup bomby. Teď sbíral na tank Tomáš, teďkom sbírá na raketomet Přemysl. Fakt, jo. Ano, a on byl vysoce postavený, opravdu šef zpravodajství ve všech televizích. A dal si na Facebook v pondělí fotky z Václaváku, kde teda byly ty různé vlajky s různými symboly hmm, hmm. a tak jako český fašismus, o tom jsou taky knížky, no, tak ale jako já jenom samozřejmě to existuje i v já zeměř. to chci jenom doříct, že v tom komentáři pod, tom, pod tím příspěvkem on napsal, že jako si nesmírně cení tady ta akce, a že když bude někdo chtít, takže bude dál organizovat takové další akce a v jeden z komentářů byl, a co říkáte na ty nacistické symboly? Můj kolega, kterého jsem si nesmírně vážila, napsal, No, já když už jsem byl malý, tak jsem, na, tak jsem křídou kreslil na chodník hákové kříže a babička mě za to chválila. Cože? To najít. To je na veřejném profilu, takže já jsem fakt jako strašně smutná, já jsem Ty tak nešťastná. Já jsem fakt tak nešťastná. Já si příště vyberu nějaký lehčí téma na začátek vysílání. <laughs> ne, jako, jako... to je, jsou to vážné věci a jako vždycky to... mi to ani hlava nebere, nechce se mi věřit. A já bych, víš, jako já, a já k tomu ještě dodám no. jednu věc. My jsme třeba přijeli z natáčení a opravdu já jsem s těma, já jsem hrála fotbal za Novu a jezdili jsme <laughs> po republice a prostě jsme dělali opravdu velké, hrála jsem za novatým. A já jsme se vždycky přijeli a potom natáčení, a fakt jsme si sedli u toho piva, a ty jsme si povídali třeba o tom natáčení. A opravdu řekli jsme si, že nikdy to nebylo černé a bílé, že jo? Vždycky to natáčení bylo nějaké, že jsme třeba opravdu třeba pomohli někomu, jo, na úkor, nebo jsme se smáli, že třeba ten člověk byl, jo. Ale věděli jsme, že jsme to viděli všichni stejně. Jo, nebo já důle. jsem před rokem byla s pár na pivo, a po jednom pivu jsem odešla. Hmm, hmm. Tohle. Totálně, úplně, jako pokud nemám, pokud nemám tři, čtyři covidové tečky, no. tak onemocním, všichni na očkování by se měli zavřít. Teď musíme prostě pomáhat, i kdyby jsme to neměli už není, ale zapomnělo se to. Je to necelý rok, je to necelý rok kdy byl ten obrovský tlak ano, před na, rokem. na veřejnou zprávu, IZS ano. vlastně služky. Ano. To bylo před rokem, takže a já jsem si říkala, a maj, říkám, říkám myslíš si to ti kluci, jak, tak jak si to jako, a nebo to, nebo proč, rozumíš, jako, já si říkám, pr, co se jim stalo. Hmm. Co se jim stalo, to přece není normální, hmm. ale já jsem se pak přesvědčila o tom, že uh, je to z 90% tím, že oni opravdu nemají ty informace. Oni dostávají, jak jsi řekl, že jim řekne, ten, jim, ten kdo jim velí, jim řekne, s jakou reportáží přijedou. Dostanou noty. Ale jenom moc děkuju za sdílení. <laughs> nebím, nebím opravdu těžká témata, ale moc si to vážím. Toho setkání a sdílení tvých zkušeností, které jsou obrovské. Protože tak já o tom nerada mluvím, protože ono to je pro mě hodně těžká jako záležitost. Vím, že mnoho lidí to nezajímá, ale hmm. jako ty jsi se pořád na začátku ptal, jestli chceme, jakoby, já bych se fakt chtěla vrátit do toho normálu, jo? že bych si chtěla... Hmm, to jen tak nepůjde. Bych, jako, a já nemám prostě potřebu, nebo ne, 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 jako nemusím mm. mít žádné bohatství. Já ráda někomu pomůžu, ale uh, my jsme tady úplně zničili sociální kontakt a vztahy mezi lidma a vztahy v rodinách. A to se nám strašně vymstí. Hrozně mm. se nám to vymstí. Ja. Takže... Bohužel. No. Já naopak děkuju za pozvání, Ech, protože mi bylo... Taky c... děkuju. Taky mě taky. Mě jenom vyvstávají myšlenky, že těsně tady před vysíláním jsem měl s jednou hodně významnou osobností telefonát, jméno si nechám, ale vlastně mi říkal stejný věty jako ty, že celoživotní přátelství, rodiny, najednou prostě někde se objevila informace a lidi se po desítkách let s ním přestávají bavit nebo nereagují tak, jak reagovali předtím. No, je, to, je, to, je to prostě opravdu inventura společnosti, jak to tady nazýváme. Je to i v, tom, v té pozvánce, v tom spotu vlastně v rámci České cesty s covidu. Moc děkuji za rozhovor, věřím, že není uh, poslední. Děkuju. Třeba ještě nějakou vzpomínku najdu. Na nějaký rozhovor. <laughs> no nebo tu knihu napsat. Třeba. <laughs> Budeme samozřejmě rádi za pomoc a to je šíření signálu. Ať se to dostane k novinářům, ano, vyzýváme na to novináře, čekaj. ať určitě. si vemou open source, ano. jestli na to čekáte, tak data a informace tady jsou vlastně zdarma, takzvaně open source, stejně tak signál, stejně tak jakýkoliv záznamy tady z toho můžete volně použít. Budeme rádi za sdílení šíření na vašich sociálních sítích, stačí párkrát kliknout, ať se to dostane vysílání k dalším lidem. A po případě budeme rádi i za finanční pomoc, participaci, aby jsme mohli vysílat víc a víc a víc. Máme chuť založit studio Inovace republiky a spojit cíly i s dalšími kolegy, kteří vysílají v rámci platform tady na internetu.